Dobrý den, ještě než začneme, poprosím vás, jestli se slyšíme do otázek nebo do chatu. Výborně, děkuju, děkuju, tak pojďme na to. Dobrý den, já vás vítám na uh, poprázdninovém webináři na téma uh, Enable RMM. Uh, a vlastně první věc, kterou začal dneska, začneme tak trošku zlehka. Uh, začneme novinkama, uh, který. Přes léto, přes léto Enable do RMM přidal. Možná bych začal tím, že jste možná zaregistrovali, že RMM se přejmenovalo na Insight RMM a vlastně došlo k přejmenování celé uh, řady produktů od Enable. Uh, je to věc, kterou, co si budeme povídat, Kterou já za sebe nějak zásadně nekvituju, protože se pravděpodobně budu plíst. Sotva jsem se odnaučil ty věci říkat Max, tak už se to zase jmenuje Insight. Takže pro tuhle tu chvíli správný název toho produktu, o kterým se bavíme dneska, který velká část z vás používá už velmi, velmi dlouho, je Enable Insight RMM. A myslím si, že taková nejzásadnější změna další, která se týká nějakých jmen, které přišly, bylo, že backup byl přeměnovaný na Cove Data Protection. Za Enable Cove Data Protection je zálohování. To je jenom taková první, první věc, kterou bych vám chtěl povědět. V podstatě jsou dvě věci, které bych vám chtěl dneska ukázat. Obě dvě byly velmi žádaný, takže to jsem poměrně rád. A to je instant chat a potom taky ad hoc přístup na počítače, který nemáte v RMMK. Nicméně ještě předtím, než se, k tomu, než se k tomu pustím, tak bych měl asi dvě nebo tři drobnosti, které se týkají, které se týkají řekněme, takového uklízení v RMM. Ta první věc je, že pokud někdo z vás ještě používá antivirový jádro Viper, tak antivirový jádro bude od 27. září úplně ukončený, přestane fungovat. To znamená, pokud byste chtěli přepnout antivirový engine v Manage Antiviru, tak není to nijak složitý. Je tady nějaký postup, jak se dá celý udělat, ale v zásadě je to o tom, že celou, celou srandu vyřešíte tím, že si tady vlezete do Managed antivirus Protection Policy a vyberete si nějakou politiku která je Viperová, tu poznáte podle těch, těch ikonek, jo? takhle vypadají Bitdefendří ikonky s enginem Bitdefender, takhle vypadají Vipří ikonky, jak vidíte, já už jsem zmigrovaný, já už tam nic z toho nepoužívám. Nicméně pokud si řeknete, že třeba tady pod tím máte nějaký uživatel, tak je jako takový šudlí, který se migrate a tím to v podstatě celý zařídíte. Pochopitelně, aby to celý vzniklo, ono vám to vyrobí novou, vám to vyrobí novou, novou policy, která se jmenuje stejně, ale už je Bitdefendři, můžete si ji případně upravit. Ty nastavení zůstanou víceméně stejný, tam, kde to dává smysl, samozřejmě ty produkty nejsou jednak jedný, takže tam, kde prostě jsou nějaký unikátní vlastnosti home Vipera, tak ty prostě nebudou a není jich moc. A naopak nějaký unikátní vlastnosti Bitdefendra zůstanou na nějakých defaultech nebo si je tady můžete změnit. Jedna z důležitých vlastností nebo možností, kterou vám dává, když nasadíte Bitdefendra, tak je, že vám dá možnost používat tzv. Disk Encryption Manager. To znamená, máte jednoduché místo, kde odkud manažovat přímo z RMMK prostřednictvím právě Bitdefendra, ještě se nevymáčknu, BitLocker, tak, BitDefender, BitLocker, chodci můžete zpravovat BitLockera, to znamená, když pustíte Disk Encryption Manager, tak vám to dá možnost uh, jednak zapnout šifrování na těch počítačích, který mají tuhle politiku puštěnou uh, a druhá k a to je možná zásadnější, vám dávají možnost nějakého, řekněme, řízeného cyklu těch klíčů, které tam jsou. Jo, protože samozřejmě ty klíče se používají do TPM, je nutné, aby ten počítač měl TPM, což dneska v posledních letech je téměř, téměř každý počítač, takže v tom asi bych neviděl zásadní problém. Ale v okamžiku, kdy se dostanete do situace, kdy se dostanete do situace, že potřebujete řekněme, pomoc zákazníkovi, který mu se, nevím, něco rozbilo po cestě a chce to po něm recovery klíč, nebo případně dojde k tomu, že mu třeba vyměňej desku v servisu, budete potřebovat recovery klíč, že se dostal k těm datům a podobně, tak je potom možné, ale já z toho vyskočím, nebudem to ukládat, tuhle změnu, tak potom je možný si tadyhle pustit report, který, se, který vám řekne, jaký máte kde klíče a podobně, případně vytáhnout ten klíč tomu zákazníku, když vám řekne, teď potřebuju, zavolávám, tak jste schopni mu ten klíč dát. A když toho zákazníka naopak vyhodíte z toho, svého managementu, tak vám to dá možnost, když končíte, buď to zase zpátky odšifrovat jako poslední věc, anebo vám to dá možnost říct, dobře bude zašifrovaný dál a tím reportem si můžete pro ně vygenerovat a předat mu vlastně klíče, ať si s tím potom dělá, dělá co chce. To znamená, to je zajímavá věc, já jsem na celou tuto věc dělal webinář, to znamená, když se podíváte na náš YouTube kanál, pb.com webináře, tak speciálně šifrování má svůj vlastní, svůj vlastní ukázku, že se tomu nebudu věnovat, ale je to dobrý zmínit právě v kontextu toho, proč případně přejít ještě z Vipera na Bitdefendera. A jak jsem řekl, bude to, bude to víceméně nutnost, protože od 27. už to fungovat nebude. Je to takhle jednoduchý. Počítejte s tím, že mezi tímto to samozřejmě bude chtít restart těch cílových strojů, protože přehození pře toho engineu to znamená, že je potřeba ten restartovat, ale není to nic, z čeho bych se nějak zásadně bál. Takže, prosím vás, ještě taková drobnost zpátky k těm Viperům. Ti z vás, kteří jsou relativně novějšími našimi zákazníky, tak pravděpodobně zjistíte, že žádný takovou věc tam nemáte. A je to proto, že od určitého data, který si samozřejmě nepamatuju, už vlastně noví zákazníci vůbec tu možnost použít ten engine Viper neměli. Jo. Zná, týká se to opravdu, řekněme, legacy zákazníků, který jsou s námi dlouho. A dřív tam byl jenom Viper, potom se objevil Viper a Defender, potom se Viper Phase 0, že se už nenabízel novým zákazníkům, no a teďka teda ten Viper po letech končí. Tak, tady je další notice, která stojí za zmínku, spíš jenom proto, abyste to věděli, než by mě to jakkoliv mrzelo, doufám, že vás taky ne. Končí k 19. září 22. podpora Windows Vista, Microsoft Windows Vista ukončil podporu už dávno, tak tohle to znamená, že pokud po tomhletom datu se vám kdykoliv cokoliv stane s tím, že by přestalo něco fungovat, odpadlo by to, nebylo by to vidět na, na dashboardu počítače, který máte s Windows Vista, tak už to nebude enable žádným způsobem, jak si řešit ani podporovat. Já snad jenom můžu říct, doufám, že už žádný počítač s Windows Vista nemáte, v zájmu vašeho duševního zdraví takže takhle to je. Pokud je máte, tak vám nezbude buď jim upgradovat operační systém, což dost neočekávám, nebo si je vyhoďte z monitoringu, protože když dokud tam budou, tak samozřejmě by byly účtovaný, což by byla škoda, protože už tam jaksi žádná další hodnota v tom se nekoná. Tak a teďka k těm zajímavějším věcem. Když si začneme něco ukazovat, tak bych rád zmínil to, co zůstávalo tak jako v tichosti, a tady vidí, že to už je relativně starší post, ale ten post je vlastně o tom, že někdy touhletou dobou se začalo intenzivně v RMM přidávat, si na, další ten, se začalo intenzivně přidávat na podpoře aplikací třetích stran do patch managementu. A když se na to koukneme takhle, já tady zvětším nějaký šilný počet, tak v podstatě s velkou jako s tichostí, bez žádných, bez žádných těch, neustále roste počet podporovaných aplikací pro patch management třetích stran. Jo, ve podstatě v začátku to bylo takové, že se řeklo, jak i všechny browsery, Java a podobné věci, když se do toho podíváte teďka, tak je to v podstatě cokoliv zběžně používaných, masivně, masivně nasazovaných softwarů, který tak asi můžete u počítačů najít, včetně na něm Zoomu, ten tam už je taky zrovna dlouho a podobně. Jo, to znamená, tenhle ten seznam je dobrý se na něj podívat, dá se to najít v dokumentaci, anebo případně tadyhle to bude vidět, vždycky si na status enable.com, tak tam je vidět, tam je vidět takhle rol těch release notes. Čas od času je docela hezký se na to podívat, udělat si nějakou představu o tom, co, neco se s tím produktem děje. A nebo počkat na nějaký takovýhle náš webinář. Tak. Takže to je rozšiřování e, té podpory nebo rozšiřování e, patch managementu softwaru třetích stran. No a teďka to hlavní, proč, e, proč jsme tady. E, začneme asi, začnu tou úplně nej, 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 nejžádanější věcí, která e, se po nás chtěla. A to je možnost přímo z dashboardu, když jste přímo tady v té konzoli RMMK a potřebujete nějakým způsobem se spojit se zákazníkem, tak samozřejmě dá se mu zavolat a ne vždycky to je ten nejpříjemnější způsob, zejména pro nejrůznější, pro nejrůznější introvertní techniky, že jak vidíte, přibyla možnost chatu. To znamená, v okamžiku, kdy, v okamžiku, kdy e, řeknete, e, jo, já s vám potřebuji říct něco, milý e, zákazníku, tak si takhle, e, tak si takhle dám chat e, vedle na počítači, teďka abych to měl po tak jsem si to dal sem vedle, tak se mě objeví možnost e, odmítnout chat nebo při, přijmout. Napíše mi to tady, že technik Robert Houser si se mnou chce popovídat, e, takže já řeknu ano a e, v tuhle tu chvíli se mi to bylo akceptovat, no, a jinak je to klasický chat, chat, chat. Tam není co jako na tom řešit. E, takhle tady bouchnu do klávesnice vedle. Jo, to znamená, houser si povídá s houserem. Jednoduchý jak facka, e, proč to tam nebylo tak dlouho? Asi takhle je dobrý si uvědomit, že ta věc je ve skutečnosti ten engine, který je tady pod tím, je engine take control. Jo? To znamená, na to, aby to fungovalo, potřebujete take control. Myslím, že by měl stačit remove background, že ten engine je stejný, ale počítejte s tím, že na TeamViewer vám tohle fungovat nebude, pokud máte jenom TeamViewer jako místo take control, ale remove background by to měl zvládnout taky. Takže to je chat. Asi na tom není moc dalšího, co ukazovat. V okamžiku, kdy to tady ukončím, tak to vedle napíše, že jsem prostě skončil chat a můžeme případně začít znova. Ta zčívěc, nebo technicky výživnější, byla se týká take kontrolu respektive možností dosáhnout na nějaký počítač, který vlastně v danou chvíli není pod vaší zprávou. protože pokud máte zákazníky, máte jich takhle seznám podobně jako my, a řeknete, že jim tam nainstalujete ty control, tak vlastně celý, celý Problém jako neexistuje, protože ten zákazník, který vám zavolá, já chci něco s počítačem, tak si takhle vlezu na tej control a šáhnu si na jeho počítač. Znáte to všichni. Nicméně, nepříjemná vlastnost nebo nepříjemná věc je, co když vám zavolá zákazník, který z nějakého důvodu pod tím RMMkem není. Buď je to pan ředitel vašeho zákazníka, který si jenom koupil nový notebook a je s ním někde nadovolený a potřebuje pomoc, nebo je to úplně potenciálně nový zákazník a vy se chcete ukázat, jak jste dobrý a pomoct mu, samozřejmě. Tak vlastně, pokud jste doteď používali nástroje od Enablu, respektive RMMko, tak vlastně nebyla možnost jak těmhle ad hoc zákazníkům sáhnout na počítač. Teď ta možnost je, vy si můžete vy si můžete říct, že je to pro vás zajímavá věc, zajímavá záležitost a pokud si pořídíte licenci samostatního take controlu, ta, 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 ta licence samostatného take control má ten má takovýhle dashboard, Já se k tomuhle pak ještě vrátím. Tak za prvé, je to licencovaný per kanál, lomeno per uživatel. To znamená, vlastně vy tam můžete mít víc uživatelů, ale na finále to, co licencujete, je počet souběžně provozovaných kanálů. A každý takovýhle kanál vám přinese možnost nainstalovat případně dokonce samostatního agenta, který pak je k dispozici pořád, že si na ně můžete připojit bez toho, že byste ho měli tady v ADMK, třeba je prostě to úplně samostatná věc, je to něco jako vlastně TeamViewer, tak podobná věc. A každý ten, každá ta licence vám dá možnost to nainstalovat na 500 počítačů, což je na, jednu, na jednoho uživatele, řekněme, asi až až. Nicméně těch uživatelů si můžete koupit, kolik chcete. Každopádně, když si pořídíte aspoň jednu takovouhle licenci, tak i kdybyste tohle vůbec nepoužili, já třeba tady, jak vidíte, nepoužívám jako device, tady žádný nemám, agenty nemám nainstalovaný, přestože to můžete udělat, je to možná na e, jiný webinář, tahle je sama o se, od sebe, tak ale co je na tom zajímavé, e, dostanete možnost tady, to jste si možná všimli, možná tam máte takový křížek, ale když na to tady kliknete, a to vypadá u vás takhle, tak v okamžiku, kdy řeknete Enable Fast Assist, což je nová fíčurka RMMK, tak potom můžete takhle vyrobit jednoduše sešnu a v podstatě v tuhle tu chvíli já mám, řekněme, člověka na telefonu a ten člověk prostě by potřeboval pomoc, já jsem ho nikdy v životě neviděl, nemám jeho počítači žádnou představu, tak mu buď nějakým způsobem pošlu tuhle tu URL, která tady je dole, anebo mu řeknu vlez na www.startcontrol.com, to je ta adresa, je tady. A když na ní vleze, tak tam je okénko, který po něm chce napsat tadyhle ten PIN. Takže já mu nadiktuju 059 045 217. Ti z vás, kteří znáte TeamViewer a tak je to vlastně v obráceně. Tam je to tak, že vy mu řeknete tohle to si půst a ono, se, ono, mu to ho, ono to hodí nějaký číslo a vy to číslo použijete u sebe. Tady to je v obráceně, vy mu, dáte, vy mu dáte číslo, on ho tam vyplní, bouchne do Entru, tomu vygeneruje exáč a ten exáč, když tady pustím, levou rukou se mi kliká fakt skvěle na vedlejším počítači, vydržte chviličku, loading, tak tak v tu chvíli, kdy ten člověk to tam vedle pustí, tak já si tady lezu mezi requesty a za malou chvilku se mě tady objeví požadavek od toho uživatele. Možná, třeba asi snad, už je to tady. A v okamžiku, kdy já teda řeknu, teď si s tím chci povídat, dám accept, je to pustí normální ten kontrol a ten počítač, na který se teďka připojuju, Tady ještě možnost, jestli chci nebo nechci požádat toho uživatele o relaunch toho, toho take control, toho quick supportu modulu s elevated právama, abych mu případně mohl někde měnit něco na počítači. Já teďka řeknu ne, abych to měl jednodušší, tak v tuhle tu chvíli jsem normálně na počítači a můžu tam klikat. Jak vidíte, jak vidíte, mám tam velký displej, aby to bylo trochu čitelné jinak věci, který tady dělám, tak mám na malý 13. Tak za to se samozřejmě omlouvám, a kdybyste si to přetáhli na váš obrovský krásný monitor, tak je to normální přístup, jako jaký znáte všichni. Jo, takže to je, to je, možnost, já z toho tady vyskočím, na tom není moc asi ukazovat, je to plnohodnotný take control s přístupem, můžete tam posílat soubory tomu uživateli, můžete prostě tahat za myš a podobně. Takže podstatná věc, když to uděláte takhle, zapnete si tadyhle tej Control Fast Assist, vyrobíte sešnu, řeknete, buď mu pošlete tadyhle ten link nějakým e-mailem, pokud ho máte k dispozici a on je mu zrovna to, co nefunguje, není e-mail, nebo mu řeknete, vlezte si na www.startcontrol.com, napište tam tohleto číslo a tady si ho potom převezmu, jsme tu sessionu zrušili, jak už tady dál není. Tím je to vlastně Celý hotový. Já se přeci jenom ještě vrátím k té možnosti, k té možnosti k tý, tomu dashboardu. Tady je samozřejmě možný si vyrábět nejrůznější technické profi, profily, jako jaký nastavení a podobně. jste schopni si vyrobit instalátory, jste schopni si vyrobit instalátory pro Windows, pro Maca, dokonce pro Linux, to znamená RPM nebo debianí záležitosti, jestli to, jak dlouho, dlouho to má ten instalátor vypršet, prostě by nebyl úplně navždy, že někdo prostě někdo najde nějaké exáč a máte ho tady. Jste si schopni ty zákazníky dostat sem. A tohle to je jenom vzdálený přístup. Co je na tom řekněme, zajímavý nebo důležitý. Jsou tady vidět, jsou tady vidět samozřejmě ty sešny jednotlivý vaše, rozná vidíte, kam jste, kam jste, se připojili, co jste kdy dělali. A co jsem chtěl ukázat tadyhle v nastavení v Management Users, myslím, že to bylo, dejte mi chvilku, Technicians, tadyhle. Tak tady je taková post Postupná věc, no, zásadní věc, co ten uživatel může a nemůže. A myslím si, že někde tady je, až to najdu, jo, can be disconnect a can only disconnect. Můžete říct, jestli může někoho disconnectnout a může být disconnectován. Je to kvůli tomu, že když máte nějaký omezený počet licencí a víc techniků, třeba dejme tomu, že si řeknete, je dobrý ta feature, kterou jsem ukazoval tady, ten ad hoc vzdálený přístup by se měl občas mohl hodit, ale nechci prostě, protože jinak mám normálně ARMM, X techniku a nepotřebuju prostě celý zdublovat ještě ty kontrol by stranou, tak to můžete udělat, takže řeknete, dobře, já si koupím jenom jednu licenci, nicméně dám si do ní víc techniků, to můžu udělat tady, a pak tady dám teda tu možnost o tom mluvím, že to defaultně není zapnutý, hlavně to can be disconnected. A pak to vlastně funguje tak, že když jste tady v té situaci, že to mají takhle oba vypnutý a někdo z těch techniků sem přijde, má to vypnutý a teďka, když si dá, by si chtěl dát on a už to měl puštěný někdo jiný, tak ho, tak mu to nedovolí. Jo? To znamená, tadyhle tím prostě jsem řekl, že kolega příklad třeba může být disconnectnutý a v tuhle tu chvíli já dám takhle off a tím by ho vykyloval a převzal tu sešenku. Musíme se v tu chvíli samozřejmě domluvit, ale nemyslím si, že by to bylo nějaký problematický. Jo? Protože pokud normálně fungujete a máte všechny svý zákazníky v ARMMKU, tak si myslím, že ta jedna licence na ty ad hoc přístupy stačí. Samozřejmě pokud jde o ceny těch licencí, není to nic hroznýho, ale to je samozřejmě otázka na kolegu Přiklopila, ne na mě, je pravda, že jsem si to mohl aspoň tuhle jednoducho zjistit, ale normálně jsem to i věděl a zapomněl jsem na to. Každopádně je to za peníze, které mě připadnou naprosto bezproblémový. Tak. A to je v podstatě všechno. Trvalo to 25 minut, nebylo to ani tak strašně hrozný snad dneska pro rozjezd. Takže to byly, řekněme, nové fíčurky, které přibyly teďka přes léto do RMMK. Za, kdybych to tak řekl, za vás nejzajímavější nej a nejočekávanější byl ten chat, nejvyžadovanější. Za mě nejzajímavější je pravděpodobně, je pravděpodobně ten Take Control Fast Assist, protože to vyřeší to nám vyřeší opravdu nějaké problémy, které by jinak byly docela, řekněme, nepříjemně řešitelné. A pro některý z vás je to možná jediná poslední věc, proč třeba, proč třeba ještě držej paralelně s ARMM kem TeamViewer. Takže pokud je to váš případ, tak tudy se z toho dá jít ven. Takže já vám děkuji za váš čas, za to, že jste se na nás zase po prázdninách přijeli podívat. Přeju vám co nejúspěšnější podzim, jako tradičně je to pro nás ajťáky vždycky největší sezóna, takže ať se vám daří, ať zákazníci mají, řekněme, rozumné požadavky a ať vaši zákazníci ocení to, co pro ně jako ajťáci děláte. Děkuji za váš čas a pokud máte nějaké otázky, tak jsem s nima. První otázka, mohl byste pro podle vás schrnout rozdíl mezi EDRkem a Bitdefenderem službou a doporučení?